je pětibodový a teď je opravdu otázka, co v něm je a nakolik bude Západ schopen tenhle plán akceptovat. Pravda je, že Mark Rutte jel do Kijeva už dva dny po svém zvolení generálním tajemníkem aliance. Samozřejmě prezidentu Zelenskému slíbil všemožnou pomoc, dokud bude zapotřebí, jak to říkají všichni vrcholní evropští i světoví politici, ale teď je otázka, kolik se ty sliby naplní, jako vždycky. Začínají se objevovat opatrné signály o možném vyjednávání o míru s tím, že Ukrajina má být údajně ochotná jednat o územním kompromisu. Co si pod takovou formulací představit? A druhá pod otázka, jestli je zájem i na druhé straně, jestli Rusko má zájem vyjednávat o míru. E, tak v tohle, tahle informace pronikla do Financial Times, jestli se nepletu. E, pan ministr nový zahraničí Ukrajiny Sibiha ji ovšem okamžitě rozhořčeně popřel. Je ovšem téměř vyloučeno, že by nějaké důvěrné hovory na úrovni, dejme tomu, vysokých diplomatů mezi oběma stranami se neodhrávali. Musíme si uvědomit, že vlastně už příští městí by tuším v Kanadě, měl proběhnout ten další světový summit o Ukrajině, ale Rusové už předem prohlásili, že na něj nepojedou. Na druhé straně je samozřejmě pravda, že možná západní diplomaté opatrně Ukrajince přesvědčují, že ten Krym je zkrátka rusifikovaný historicky a východ Ukrajiny taky. Takže samozřejmě já rozumím prezidentu Zelenskému, protože jeho země byla proradně napadená tak. Ale všimněte si, Jolko, že v posledních týdnech a měsících už neopakuje to. I poslední pítina musí Rusáci vrátit, že jo. To se zřejmě s největší místí nestane. A když se ptáte na tu druhou stranu, tam je podle mého soudu na těch mírových rozhovorech zájem také. Svědčí o tom možná trošku paradoxně dobytí uhledarů, vyrovnání frontové linie, když se podíváte na mapu. To jest, jakoby si rusové pro případná jednání připravovali terén doslova a do dopísmene v tomhle případě i na těch bojištích. Slovenský premiér Robert Fico chce po skončení války na Ukrajině obnovit standardní vztahy s Ruskem, uvítal by zachování tranzitu ruských sudovin přes Ukrajinu. Bude to možné? No, to jsi, je právě jsi... velký problém, protože taky, než jsem ráno odcházel z domova, tak jsem tuším na ruské stránce BBC četl, že je ta smlouva příslušná a je až s podivem, že když vidíme to, co teď vidíme na obrázcích, že vůbec ten tranzit ještě funguje. Ale byla na to mezistátní smlouva dvou stran a ten plyn, který proudil z Ruska přes ukrajinské území, je samozřejmě velmi zajímavý právě pro Slovensko, pro Maďarsko, pro Rakousko. My už jako by jsme se zařídili jinak, ale nejsem úplně přesvědčen, že by i k nám i přes nějaké prostředníky třeba neproudil ten ruský plyn také, ale to je koneckonců jiná věc. Faktem je, že země, které jsou hned za ukrajinskou hranicí, tak proto, proto slovenský, premiér Fico patrně mluví o tom, že na tomhle by speciálně Slováci měli zájem. To je pochopitelné, ale uvidíme, až ty rozhovory jednou začnou a já pevně doufám, že přeze všechno začnou, co z nich nakonec vypadne, protože víme, že se jednalo už v Turecku v tom 22. roce, tenkrát to v listopadu, tedy asi po půl roce skončilo a od té doby zatím nic. Já se ale ještě k tomu přeci jenom doptám, protože Ukrajina, o tom se mluví taky dlouhodobě, je v zásadní krizi ohledně počtu vojáků a zároveň tedy možná i to naladění země je takové, že třeba 50 na 50 už lidé si říkají, hlavně, aby už to skončilo. Jaká je ta atmosféra teď vlastně, co si myslí běžní Já, Ukrajinci? To by byla lepší otázka asi pro Darius Aha. Tomatovou nebo našeho Martina Dorazína, kteří se tam přímo pohybují ale je to logické, že to takhle nějak musí být. Protože normální člověk si řekne panstvo válčí a nám padají bomby na hlavy. To je prostě to je přirozené, nedá se s tím nic dělat. Jenom to, že se pokusíte tu válku ukončit. Já prosím, neříkám za každou cenu, chraň Bůh. A když si uvědomíte například, že by mohla ta válka skončit, dejme tomu výrazně lépe pro Putina, tak se teď například ozval asi před dvěma dny šéf estonské rozvědky, který naprosto otevřeně mluví o tom, že právě ty tři malé pobaltské státy jsou nejohroženější nějakým dalším případným dobrodůstvím. A já jsem předvčírem tady mluvil s paní profesorkou Ščerbakovovou, která jednoznačně říkala, historička Ruská nezávislá, říkala, dokud tam bude Putin, tak zkrátka není nám pomoci. Libor Dložá, komentátor Českého rozhlasu Plus, velmi pěkně vám děkuji. Hezký den.